Junkers J-87 Štuka. Již několik dní po vypuknutí druhé světové války se Junkers 87 stal nejznámější a nejobávanější zbraní v německé armádě. Právě on svrhnul první bomby celého konfliktu a jako klíčový prvek Hitlerovy bleskové války byl považován za jedinečný nástroj k dosažení vítězství. Během prvních 9 měsíců války naháněl hrůzu civilnímu obyvatelstvu a paralyzoval armády západoevropských států. Svou spolehlivostí, snadnou údržbou v poli a schopností vydržet poškození a přesto se vrátit domů si získal srdce svých posádek. Neuvěřitelná série úspěchů učinila ze Štuky skutečný pojem a vynesla jí téměř mýtickou pověst. Štuky bez ustání útočily na spojeneckou záchrannou flotilu. 1. června potopili 3 torpédoborce a 2 velké přepravní lodě. Jedna po druhé byly vlny Štuk vysílány přes kanál k útoku na velký konvoj u anglického Douvru. Ve spolupráci s německým loďstvem se jim podařilo potopit 8 lodí z celkových 21. Britové ztratili 1 torpédoborec, tentokrát ovšem sestřelili 4 Štuky. Události 3. srpnového týdne předznamenaly konec operací Štuk nad Britskými ostrovy.